V pořadí již třetí střelecký závod této sezóny se konal 25. února v Brandýse nad Labem. Memoriálu Josefa Laciny se zúčastnilo 105 střelců. V 5. základní škole Brandýs nad Labem se soutěžilo v disciplíně střelba ze vzduchové pušky v leže. Z místních účastníků si došel pro vítězství v kategorii pro chlapce do 12 let Jan Cestr s nástřelem 298 bodů. Ten pak společně s Ondřejem Štěpánkem a Vladimírem Lučanem vystřílel ještě třetí místo v kategorii družstev. V disciplíně do 14 let sice místní chlapci neobsadili první místa, ale získali alespoň další příčky. Dominik Kliment a Karel Míšek vybojovali 7. a 8. místo. Tito brandýští střelci si také ještě s Radkem Demianem došli pro bramborovou medaili za soutěž družstev. Z brandýského dorostu celkově nejlépe střílel Jakub Demian. V celkovém hodnocení získal 6. místo. Hlavní cenu převzala Karolina Brabcová ze střeleckého klubu Manušice. Vyvrcholením a uzavřením letošní vzduchovkové sezóny bude 7. dubna mistrovství České republiky mládeže 2012, které se uskuteční v Brandýse nad Labem.